Když se vrátíme ještě hlouběji ke kořenům medicíny, objevíme dalšího červa, který se znovu začíná těšit přízní lékařů. Je to pijavka. Jmenuji se Karl Peters a pracuji v této biofarmě už několik let. Jsme jedním z největších chovatelů pijavek na světě. Kdysi se pijavky používaly téměř na všechno. Od bolestí hlavy až po léčení dny. Z módy vyšly začátkem minulého století. Lidé přestali jejich účinkům věřit. S rozmachem plastické chirurgie v 50. letech minulého století se zájem o pijavice oživil. Díky ostrým čelistem a slinám obsahujícím silnou protisrážlivou látku se skvěle hodili k odsávání krve v operační ráně. Stejně jako žížaly jsou i pijavky hermafrodity. To znamená, že jsou zároveň samci i samice. Pijavice kladou vajíčka do mechového podloží. My je tam sbíráme a přesazujeme do jiných nádob, kde je pravidelně kontrolujeme. Tohle jsou zámotky schovných boxů. Už pomalu začínají dozrávat. Teď velmi opatrně odstřihnu špičku. Pijavice krmíme velmi jednoduše. Dlouhé střívko naplníme čerstvou, ještě teplou prasečí krví. Jakmile tu jitrnici ponoříme do vody, pijavice ihned připlují a přisají se. Tyto pijavice jsme nekrmili téměř celý rok. Pijavice se běžně používají po přišití uříznutých prstů nebo uší. Obzvláště účinné jsou u pacientů s popáleninami, kteří dostali kožní štěp. Přikládají se na ránu, ze které dokonale odsají sraženou krev. Biofarma rozesílá pijavice do mnoha nemocnic po celém světě. Začátkem roku 2004 k nám na kliniku přivezli pacienta, který si při opravě auta uříznul levý palec. Úplně oddělený prst jsme úspěšně přišili zpátky. Ale po 48 hodinách začala rána silně otékat a měnit barvu. Rozhodli jsme se proto, že pacientovi přiložíme pijavice. Neboť to byl jediný způsob, jak krev z přišitého prstu odsát. Kdybychom to neudělali, pacient by o palec určitě přišel a naše operace by skončila neúspěchem. Pijavice se dnes používají k léčení nejrůznějších onemocnění. V poslední době také při léčbě řídnutí kostní tkáně. To se ovšem teprve klinicky prověřuje.